V druhé obrané léně můžete vidět také Toma Vávru a máme zde první gol. A Matěj Kostka a David Sládeček, nakonec ale z toho mohl být Chorovský break. A první střela Brna na bránu. Se nikam nežene. Teď ale další chyba, ale zpáteční nahrávka Petra Majera nenašla Daniela Eremiáše. Místo toho ale přichází druhý gol v brance. Tudíž přihrávka nebyla tak kvalitní, jak by Marek Vávra potřeboval. A místo gólu Chodova přichází opět. Jeden gól dal. Se bude pokoušet o druhý. A ten přidává. Teď ale šance pro Ondřeje Mikeše a málem vlastní gól, který si mohl vstřelit nejproduktivnější hráč Brna. Teď ale zlobila všechny po celé lize, teď ale Petr Majer a další krásná nahrávka na Marka Vávru. Kalajna má tak časy teď říci, co udělá při standardní situaci. A udělala to nejlepší, co mohla. Rychlý pokyn, nestrať. To se ale nepovedlo. A vše musel tak hasit Jiří Bauer, který měl ve skvělé pozici Petra Majera. Téměř 49%. Na prvním místě je Sparta, která má 55% úspěšnost. Tak uvidíme, co dokáže hattrick vymyslet. A je to tak. Teď rychlý break 3 na 2. Petr Majer, Jiří Bauer, Marek Vávra, Petr Majer. A Ondřej Kolajta. Ještě Petr Majer a gol! Pro rozhodčí to bude ještě náročné. Michal Podhrázký na svém tradičním přesilovkovém postu. A gol! Marka Vávra. Gol, střelu do protipohybu. Teď ale právě v té přesilovkové trefě Marka Vávry. Jestli trenér Podhrázký opět tyto 2 centry prohodí. Byl by to velmi odvážný krok, ale teď Ondřej Vošta. A už jsem chtěl říct, že... Ale je tam už minimálně minutu. Ano, zapomněl jsem na Ondřeje Voštu a to i přesto, že měl tu skvělou šanci. David Sládeček ale nakonec... David Sládeček na Lukáše Jalového kros. A byl to opět Tomáš Brom, kdo... A je to gol? Ondřej Vošta. Tom Ondrušek teď stál mimo hřiště. Takže teď se dokonce ptá i rozhodčích na přesné pravidlo. A když se doptal, tak dal.